nejlepší. Dámy a pánové, vítejte na zápase v divadelní improvizaci, kde se utkají dva dvoučlenné týmy hráčů. Specifikem dnešního večera je, že to budou čtyři muži. A budou to dva šampioni a dva vyzivatelé, čili to dostane takový boxový nádech. Já se ptám, kdo z vás nikdy nebyl na zápase v divadelní improvizaci, teď se rozsvítíme. Je vás spousta, si můžete zasnout. Hráči budou zpracovávat vaše témata v kategoriích, která mají svá specifika. Ta specifika já tě osvětlím před příslušnou kategorií. Vaším úkolem bude po proběhlé improvizaci hlasovat svými kartičkami, které máte v ruce, modrými a červenými, rozhodnout, který tým lépe přispěl dobré improvizaci, který byl zábavnější, originálnější, a tu příslušnou kartičku zvednout. Je někdo, komu to ještě není jasné? Myslíte v sále? Ne, není, výborně. Košíček z tématy, Vojto, někde existuje? Existuje tam, pošlete mi ho, máte na to ještě mít čas. Dámy a pánové, pojďme pozvat hráče, přivítejme obrovským potleskem. Za tým šampionů nastupuje Láďa a Martin! A za tým vyzivatelů Nikola a Tomáš!